Vítám tě, ženo, u večerní praxe intimní jógy po náročném dni. Naše místo pro praxi už je připravené a ještě než se na něm potkáme a uvidíme, chci tě pozvat k tomu připravení si toho tvého místa, toho tvého prostoru. Rozhlédni se po místě, které jsi zvolila. Ať už je to koberec podobný tomu mému, jogová podložka s dekou, aby byla o něco měkčí, a nebo je to jiný tvůj oblíbený kout. Rozhlédni se po tvém prostoru. Můžeš se po něm začít i procházet. A pomalu ho prozkoumávat svým pohledem, jako kdyby si v něm byla možná úplně poprvé. Procházej se podél jednotlivých zdí, předmětů. Volnou chůzí, kdy se začneš spoléhat na svoje nohy, na svoje stehna. To znamená, že se uvolníš do kolen, mírně je pokrčíš a mírně si podsadíš pánev. Sníží se ti těžiště. A pokud ty se můžeš plně spoléhat na své nohy, především na stehna a boční stabilizátory kyčle, tak se ti může uvolnit bederní páteř. Můžeš uvolnit svaly na hrudníku. Svaly kolem šíje, trapézu, ramen. Stále se procházej po své místnosti. Možná tě zaujme nějaký polštářek nebo deka, kterou si ještě budeš chtít přinést. A podívej se, jaké to je pro svoje tělo, když můžeš takhle snížit těžiště, mírně podsadit pánev, tak aby křížová kost a kostrč mířily kolmo k zemi, aby mohlo být mírně aktivní bříško, ale aby to bříško mohlo dýchat, aby tam mohl být prostor. Jaké to je pro tvé tělo? Takhle snížená chůze, snížené těžiště, kdy máš pozornost ke svým stehnům a úplně přirozeně tvou pozornost začnou přitahovat i chodidla, způsob, jakým kladeš chodidla na podložku, přes patu, celou plosku až po prsty a palec. Můžeš přirozeně vnímat nožní klenbu, jak je chodidlo aktivní, jak jsou aktivní prsty a mohou se roztáhnout
úplně stejně jako prsty na tvé dlani se můžou začít uvolňovat. Možná si mírně pohýbeš rukama v zápěstí, jako kdyby snad v zápěstí chtěla trochu tančit. Možná tvoje paže budou chtít začít tančit. Nebo se různě pohybovat, protahovat. Dovol svému trupu, tělu, ať se pohybuje, protahuje. Nacházíme se spolu tam u tebe, v tom bezpečném prostoru. A tak můžeš odložit jakýkoliv výraz z tvého obličeje. Takhle se procházet a prozkoumávat prostor kolem sebe, očima sklouzávat po jednotlivých předmětech. A pak se zase pověnovat tomu, jaká je pro tebe tahle chůze. Střídáme pozornost ven na tvůj bezprostřední fyzický prostor. Jo, dovol svýmu tělu, svému zraku, sluchu, aby si všimlo jakýchkoliv známek bezpečí, toho, co je v prostoru příjemné. A nebo to možná řeknu ještě jinak. Nabídnutí, aby si všimla, čeho už teď příjemného si tvoje tělo všímá. Aby si všimla, čeho si ten tvůj nervový systém všímá, co je mu milé, co je pro něj příjemné. A pokud tvůj nervový systém zaznamená i něco rušivého, tak se jenom můžeme podívat, jestli můžeme udělat něco pro to, abychom to upravili. Nebo abychom to mohli jenom tak zahrnout, že je tady možná i nějaký rušivý zvuk, třeba z vedlejší místnosti. A pokud je možné s tím být, tak si to vezmeme do té společné meditace, do té společné praxe. Že střídáme tu pozornost, pulzujeme směrem od toho vnějšího prostoru, potom zpátky k tělu. A i v tom těle pojďme se zvědavě podívat na to, čeho už teď si tvoje tělo všímá z těch vnitřních věmů, že je mu příjemné. Možná to bude příjemně naplněné břicho po dobrém jídle. Možná
si tvoje tělo všímá, že díky této zvědavé chůzi se mu lépe dýchá. Možná je tělu příjemné, že tím, že jsme snížili těžiště, spolíháme se plně na svoje nohy, stehna, chodidla, hýště. Tak tělo pociťuje větší stabilitu. Možná může uvolnit trup. Čeho ještě příjemného si ve svém těle a nebo v tom vnějším prostoru, čeho ještě milého si můžeš všimnout. Dovol svému tělu jakýkoliv příjemný pohyb, protažení, zvuk, uvolňující výdech. Můžeš nabídnout svému tělu úsměv. Můžeš se vnitřně usmát na orgány svého těla, které pro tebe pracují, fungují. Výborně, skvělý ženy. Tak. A pojďme se teď přesunout už na podložku do sedu a budeme pokračovat. Dosedneme, necháme svoje tělo, aby dosedlo na podložku. Upažením vzpažíme a začneme se protahovat za pravou paží, za levou. Někudy bychom si chtěli natrhat nějaké ovoce.